Co si takhle večer sednu v paludárku, podívám se dovnitř. Co novýho, jestli se třeba nějaký krabík zase neukázal, většinou jsou teda zalezlí. Vidím nějaký pohyb v mechu. První jsem si myslel, že to je malý izopod. Mám je tam nasazené jako čističe. Se na to kouknu zblízka. A on je to malý krabík. Jak už jsem si říkal, že se mi s tím chovem nedaří, tak už se mi stihli i okotit krabíci. Říkám si, je tam jeden, tak jich tu bude určitě víc. Tak do toho hledím, koukám ze všech stran a nakonec jsem jich našel 6. A jako hledá se to teda hodně těžko, vám řeknu, vážení. Jsou to takový malincí děberlinci, mají tak 1,5 až 2 mm. Vzhledem k tomu, že někteří jsou skoro průhlední, takže na tom kameni a na tom mechu se hledají docela špatně. Ale každopádně udělalo mi to velikou radost.